Tak čo, to je tady Michal, vítám vás u 18. dílu ukázky mých povedených replayů. Tentokrát mám ty replaye připravený 3. Tak jo, no čo, to se musím prodlužovat, můžeme se jí pát na ty replaye. Jinak podařilo se mi tady na streamu, na posledním streamu vyexpit 50. Takže dneska máme teda středu 20. června, jaké je půl 10. černého na večer a zároveň tuto neděli, což znamená 17. myslím, že bylo. Jo, 17. jsem si koupil na rok Premko, takže bych jsem chtěl do konce tohoto roku s minimálně vyexpit 2 desítky, jednu už tady máme 9. A chtěl bych minimálně vyexpit ještě jednu, což bych chtěl, aby to pokud možno bylo buď to tady 10kový střevo, nebo zase to chtěl, jo, myslím, že Super Conquerora, takže na to mě expu, takže proto jsem si koupil to premko, aby to šlo rychleji, a do konce tohoto roku bych chtěl ty 2 desítky v garáži mít. Tak jo, no či já to asi nemusím díl prodlužovat a můžeme se jít vrknout na ty replaye, tak jo, čili u prvního replaye zatím, čus. Tak jo, první replay, tahle by to se odehrává 12. května v moment. V 10 a 9, tak jo, je to zase bitva ze streamu, je to poslední stream, ta poslední bitva na tom streamu, a jsem ten stream tady po té bitvě už vypnul, tak jo, mám teda střevo, mapa horský průsmyk, jsou akorát 3 osmičky, tak jsou 6 a 7, takže jsem si říkal, že je docela dobrý, akorát ta mapa, že by mohla být trošku lepší, no, náš tým teda, no, jako ty 6, kámo, to je hodně zajímavý. Tak jo, no, já jsem si říkal, že si pojedu tady a zkusím nějaký nástřel dozadu, co budou projít, že tanky po té háčkové lajně, jak tam. Takže jsem si říkal, že pojedu sem nějak na to E2, nebo D2, on prostě tady nějak do těch křoví a zkusím nějaký nástřel, uvidím, jak to dopadne. Ale já jsem si říkal, že se někdo pojede spotit, což. Tady jsem říkal, že se vážně někdo pojede, tak tady jsem si takhle schodil ten strom. Tak a už tanky svítí, jak jsem si rychle. A je tam jak panzer. První rána, 333, pěkná. Tak dotahuji ho, říkám si pojď, může být kill. Ano, kill, takže já mám celý jak panzer, 600 damage tím pádem. Ten si moc chlapec nezahrál. Já si myslím, že tomuhle člověku to je zrovna docela jedno. Pak jsem si říkal, ty, jestli ta 12 tu navěde, tak to píči. Tady dokonce zápal, bohužel měl hasičák, takže se rychle uhasil, ale škoda, no. Kdyby měl ten hasičák, tak mohl být trošku nemíč navíc. Rána spadla. Ale jsem si všiml, halo, 85. Bohužel zase ta rána spadla. VKčko, oho, tam jede, kámo, tam je takový HPček, ještě se takhle zastaví, prostě ne. Teď ho zase přestřelím, to debilní oho. Prostě kámo, ty vole, dementia, jaký mají štěstí. Cinknu VKčko. Prostě jsem cinknu VKčko, tak jsem si říkal, type, zůstaň tam. Já už jak mě nabiju, tak prostě zajede. Já jsem byl docela frustrovaný, ty vole, to jsem tady, jaký, když jsem mohl mít pomáčku už dvojku, no možná i tu dvojku, že by jsem už měl, kdyby jsem všechny ty rány probil a dal damage. Kdyby jsem už tu dvojku měl. Říkal pixel shot, ne. Teď jsem prostě VKPčko, ne. Jsem říkal, no zůstaň tam ještě chvilku, zůstaň tam. A dostaneš. No tak konečně, 409, no, aspoň nějaký nad damage lehký. Takže už tam máme skoro 1500 damage. No jo, jenomže tím jako... Tým nám pomalečku umírá vlastně, tam vpravo už nikdo není, tam to protlačili. Ledovec ještě nějak držíme, no. A taky to nevypadá úplně na... No, jaký tanky tam ještě jsou, no. Tak když jsem to viděl, jak jsem si říkal, no tak to jako ne, pánové. A jako jsem si říkal, zkusím možná tamhle to O, že tam tak dobře stojí, že bych ho mohl jak, nějak zkusit mu tam aspoň 1-2 rány poslat. Tak jo, fakt tam je vidět.
Za 410 první rána. Jsem se na automatiku, dneska jsem zase vypnul. 396, druhá rána. Říkal jsem si, pojď, bude ještě třetí. Takže už máme 2200 vojenkosti a té bitvy. 2-2 damage. Je, hodně slušný. A říkal jsem si, a tady je to v píči. Tak, jako já jsem si už svoje nastříhal, zahrál, jako docela bych jsem ještě rád chvilku žil. Tak VKčko, 382. To se dělalo, jakože... Jakože nějak tak nemůžu... svítit, ale nesvítil jsem, což bylo hodně pozitivní. Slučko tady odhle mě chudák dostává, ale já jsem v pohodě. KV 85, KVKčko tam je. Dokonce koukám, že dostává z toho nějaký asisty. Já jsem si říkal s tím VKčkem na pojď, pojď. Bohužel jsem trefil nějaký vrak, ten vrak, ty 85 nebo nějakou texturu, takže jsem dostal tu ránu, no ale říkal jsem si, ale jako já to tady ještě chvilku udržím. Chvilku jsem přeněšel si nebo najet tady doprava do toho křoví, že bych měl trošku lepší kamo, ale zase by jsem byl blíž. Tak ale, říkal jsem si, že tam zkusím. Chtěl jsem si najet na hulváta tady k těm smrkům, co jsou přede mnou. Říkal jsem si, že když tam něco pojede, tak bych to teoreticky měl spotnout dřív. Tak se ještě takhle trošku najel. Říkal jsem si, že tady schodím ten strom, abych měl ještě, a mě to dalo ještě lepší kamo. Zároveň tak, abych to křoví měl průhledně, abych to již tak spotnu. Přesně takhle. A říkal jsem si, no tak. Jestli něco pojede, tak tady tudy, tak to. Tak bych to měl teoreticky tu jednu, dvě rány do toho dát, než vzdechnu. Máme 3000 venkosti a ty bitvy. Mezitím naši propušovali ledovec proti dvěma tankům a teďka hrdinsky jedou dopředu. A to, že tady na té bázi nás ještě hodně rychle přejedou, to je mě tam nějak jako jedno. Vyhráváme sice o 1000 zápeček, jenomže to hlavně probije, a jestli tam má houfnici, tak někdy může smazat na ránu. Když dá nějaký high roll, tak někdy smaže na ránu to oho. A pak co je tady? Oho nahitovaný a 1375 kano. Říkal, no jako mám si říkal, pojď s tím ohem se mnou, zkusím se mrknout, jestli tam něco je. Light taky jede, jak jsem si říkal, no dobrý, ten light mě předjede. A spotne to když tak. Dobrý, ten má aspoň běž, ten light. Ten má ten luxus té věže. Kámo, budete si představit, by střevo mělo věž? Ty kráso. Nebo hodně drsný, tak jsem si říkal. No, tak tam majte najeď, když tak to spotneš. Ale jako zatím nic nesvítí, jak jsem si říkal, no. Ty mi se možná stáhne na tu bázi, oho, už tam je. Už říkal, kde je akorát to VKčko. Tak je ještě Type T34, to TDčko. Jsem si říkal, no, nic nesvítí, tak já jedu. Zkusím trošku uvolnit ten tlak, co je na té bázi. Type už je taky dole, ten jim jede dozad, no jako nemají tam šanci choši. Hoši tam nemají šanci. 25 skoro plná, tady pětá má jenom pár peček. Ne, to bylo ojko. Mám to zase spojit, no. Oho má hodně HPček, VKčko tam má do zápeček, jako. Nevěřil jsem si popravdě, jak jsem si říkal, tady zkusím najít vedle toho lighta nějak a když by se tady zase začali pušovat na naší bázi, takže to tady ještě chvilku pokrajeme. Pokud jsem jako přemýšlel, co tady mám dělat. A pak jsem si říkal, hele, víte co? Jako přemýšlel jsem, co tady mám dělat, no ale když jsem viděl, že ten light odjíždí, tak jsem si říkal, že beru taky. Jsem hlavně modlil, ať toho typa se jim hodně nerozsvítí. Nice type dole a nerozsvítil jsem se. Jsem si říkal, že se tady zkusím zajet sem, naproti. A vidím, co tady, jestli tady něco třeba bude přejíždět, tak bych to teoreticky mohl spotnout. A něco nastřílet to. A nakonec jsem si říkal, že teda ne, že už tak zaujmu poslední obranou pozici, což je tenhle ten balkon na, za mnou, co je. Říkal, no, ne, kašlu na to, jedu nahoru na balkon.
Teda vyrážím, tady jsem třeba říkal, že teďka do boku nepřijede ta 34. Je výhoda, že nebyla v této hře Artina. To je velká výhoda. Kliká, ať tam jedu, a tak jsem takovou odpověděl, že jako jo. Prohráváme o 1300 HPček. Vlastně musím naživo akorát já a ten Mike. No. Ne, kde je 34, ta nesvítila už hodně dlouho. Tam tím mě bylo jasný, že se nějak pokusí dostat se na bázi, že si řeknou, že to tam pušneme. Jako předpokládal jsem, že se v těch jejich hlavách odehrává. Ah, máme 4 tanky a oni jenom 2, vyhráváme o 13 HPček, tak to pušneme k ním na bázi a zkusíme je kepnout. Jako jsem tak nějak to doufal. Zkusím tady využít trošku toho křoví. A tak jsem si říkal, že by přijeli dáme zprava taky spod na poslední chvíli, což nechci. Tak jsem si trošku popoval, abych měl výhledy do té pravé strany. Do toho údolí, no a čekal jsem. Light mezi tím mě hlídá záda, aby mě nebyli dozad. Vše je dobrý. No a čekám. Prostě je to čekačka. Buď to přijedu, nebo to bude remíza. To víc jako, nic víc z toho být nemůže. Ale jsem si říkal, hele, oho svítí. Bohužel tady jsem odcinkl a to pak bude mít ještě následky na později, to uvidíte. Tady, když jsem tady tu ránu probil, tak ta rána možná dopadla trošku jinak, by to vypadalo. No, to uvidíte všechno. Ale jsem si říkal, hele, dobrý, tak vyjede nahoru a to bych ho mohl rozstřílet. To jsem si tady popojil, abych měl aspoň trošku to křoví před sebou. Ale měl aspoň nějaký kamo, tady jsem to fakt hrozně hrál na kamo. Já jsem si říkal, že každý procent to bude dobrý, který mám. Jak na perku, tak víc, co mě může dát příroda, vystřelit tady to křoví. No a čekal jsem si to, oho, no tak teďka on je ví, že jsem tady. Tak ten tam asi jen tak nevyjede, přece jenom není úplně blbej. No, 10 000 bitev, no ale píku je tam, tak rána. Víte, tady je přesně to, co jsem říkal, že mě prostě má šanci probít, jako. Light mezi tím se postará o tu E25, a já jsem si říkal, že to oho zkusím. A jsem si říkal, a do prdele. A říkal jsem si, dobrý, otoč se. A jsem si říkal, what the fuck, kámo. A jsem si říkal, ale dobrý, ten je nemá šanci probít, ten je v píči. Na goděnej, ale je v píči, neprobije mě. Tak E25 je dole. Teď VKčko. A jakáčko, který taky měl dostat pár rán, říkal jsem si, ale on má 8,80, vlastně to mě taky neprobije. Ale ten TDčko a to oho, to jste viděli, že ten mě probije úplně na pohodu, takže jsem si říkal, what the fuck, kámo. Kousil jsem ho vybejti, aby jakoby byl nahoru. Jsem ho prostě nějak dostal do lepší palební pozice, abych byl. Říkal, že zkusím využít ten vrak toho lighta. Takže tady se na něj počkám. Zároveň bych teoreticky měl spotnout to oho, který mě ještě tak pojede do boku. Že na ráno mě to oho nemá. No, mě za kolik dá? Mě za 320, no tak. A má nějakých 170 HPček už jenom. Když tam se probil teď tu ránu, tak oho už mohlo být mrtvý. A tohle bych se v klidu rozdal. Jsem si říkal, no pojď píkni tam, chceš to píknout, kámo. A jsem si říkal, no, oho, už je na bázi. Je v píči. Jo. Víte, kdybych tam probil tu jednu ránu, tak oho, už mohlo být mrtvý. Já jsem si tady tu ránu mohl klidu ušetřit, a jsem si to rozdat tady s tím. Tak, VKčko dole. Takže máme 4400 damage. 6500 venko z této bitvy, no a říkal jsem si, ty píčo. A já jsem si říkal, že to oho zkusím vybejtit, aby byl ho nahoru a neměl na mě tu depresi. Přes ty věžičky, že na mě neskopí a že já ho zabiju, že teď už nemá na ránu toho. Jsem si říkal, že ho takhle zkusím vybejtit, aby prostě za mnou přijel nahoru. Říká, necinknout tu jednu ránu teď do té věže, jak projížděl to vodou, tak už mohl být mrtvý toho. A já bych se tady počkal na to TDčko, to bych se ani počkal, to bych jsem proti němu nejel. To má taky nějak, myslím, nějak 300. Kolik to má vlastně mapu nějak 390 a sedmička, tady jsem si říkal, dobrý no, tak je v kopci, takže vyjedu a zabiju ho. No jenomže,
Aha, měl depresi. Jsem nechápal, jak. Jak může mít toho depresi, ne? To tedyčko se nakonec zabilo někde úplně v blbě, takže. Jsem si říkal, ty vole, kdybych necinknul tu jednu ránu, tak jsem to mohl vyhrát ještě tu hru. Ale bohužel, no. Dá se říkat, že prostě cinknu oho do věže, no, když jsem nad ním. Takže jsem ho cinknul do věže a to nám nakonec tu hru prohrálo. Takže teda z mé strany 4415 nastříleno, 1300 odcinkáno, nějakých 400 asist, 6524 venko z této bitvy, no. Škoda, kámo, to je to. 175 HPček zůstalo, ty Bob. Bylo to fakt těsný tohleto. To je prostě byla hra nervů, už bývaly 2 minuty do konce. Kdybych necinkl prostě tu jednu ránu, tak jsem si mohl ušetřit ty HPčka a toho by jsem... Nebo kdybych nedostal třeba 2 rány, tak jsem to taky mohl dát jako. Kdybych nedostal 2 rány, tak by mě ohodala teďka trefilo, ale já bych mu tu ránu dal. Pokud by ho tam necinkl nějak úplně nesmyslně. No nic, no, škoda, no, takže teda... Jedno je prostě, stalo se stalo, no, takže může být na druhý replay, tak je čiho druhý replay zatím. Tak jo, druhý replay, tahle bitva se odehrává 4. června v čtvrt na 6 odpoledne nebo na večer 17.19, tak jo, jsem v četě se Zekirem, Zekir má LTGčko, já 29, je to zase bitva ze streamu, či kdo to chce slyšet živě, tak jak jsme se Zekirem domlouvali a spolupracovali, tak se může pustit stream z toho dne, záznam je jako vždycky na mém YouTube kanále, jinak máme tady jsme tak ve středu, jsou jak osmičky, tak i šestky, převažují teda ty nižší týry, no. Mapa opatství, standardní mod, jakož tě tu hostuju já. Byli jsme na EU2, jakož na jedničce měl zaky lagy, no však to si všechno můžete poslechnout v tom streamu, jak nadával, jako vždycky. No. Ok, jo. A prostě jsme se rozhodli, že pojedeme doleva. Pochopitelně tam jedeme sami dva, ale nebo, ale i tak si to dokážeme docela povodit, to všechno uvidíte, proto jsem tady ten replay vybral. Když jde vrchem, já jsem se rozhodl, že pojedu spoda, než bych vyjel nahoru, aby mě něco dostřelo z toho středu. A jakož asi se mají ani moc k tomu, že by jeli na ten střed. Všichni se rozhodli doprava. Ivan se rozdrtil. Spadl z kopce, blbec. Tak jo, no a já jsem si prostě řekl, že půjdu tady doprava a že prostě a tady doleva a že prostě zkusím tady trošku to tady postřílet, uvidíme co tu bude. Říkal jsem Zekirovi hlavně, ať moc neriskuje, nebo se hodně rychle rozpadne tady s tím tankem, přece jenom LTGčko není úplně nejlepší tank. Ano. A říkal mi, ať tady ještě tak kreju ten spodek a že on už tak bude krejt vršek. Tady jsem přemýšlel, jestli to stihnu za ten rich, tady se dostane, nebo jestli mi něco rozstřílí. Nakonec jsem se rozhodl, že pojedu. A tady byla trošku chyba v komunikaci, jakož trošku bugovalo TS, a že jsem se rozjel za Zekirem nahoru. Když to říkal, ať počkám dole, znělo to jako, ať jedu za ním, no. Si říkal, bude jedět ta P43, nebyla. Bohužel. A tady už jsme si to dál vyjasnili, že objevil se tady centrum, tak jsem si říkal, že jsem Zekirovi musím pomoct. Jo, po mně, takže jsem Zekira prosil o pomoc. Tenhle teda úspěšně krají, no a my se tady kroutí centurion. Ale já se jen tak nedám. Takže mu ty rány úspěšně oplácím, Zekir na ní najíždí. Takže zase stahuje pozornost na sebe a já si říkám, že mu dám tu ránu. Taky že jo. A ptám se Zekira, dáš ho, nebo ho mám zabít? A on, že ne, že se ho teda dodělá, takže stalo to kvůli tomu ránu, ale rozhodl se, že se ho teda dodělá a tady je ISO. Tak jsem říkal, že Kirojec zkusí zajet, že jo, po kraju. ISO vystřelený. Mu říkáme, zkusí zajet do prčí, že on si chce zohledit a střílej, prostě hamižnej zase. No a ještě tam je slučko vzadu. Takže jsme tady
Já 29, ze Kirchhoff TGčku versus KO 85, je se stopovým dělem a s U 152. Neviděl jsem to zrovna růžově. A mimo Zekirovi a Zekizom napíše. Tak, no a říkal jsem si prostě jako, když říkal, že zkusit jde na ten vršek, kdyby náhodou na nás vyjížděl to sučko a se vyjížděl ze zhora, tak jo, tam zkusí spotnout. A já, že mám dělat tady ty heviny dole. Kdyby ty heviny nebyly blbý, tak na nás najedou. A můj naštěstí blbý jsou, takže na nás nenajeli. No a že se rozjíždí, tak říká jako Zekirovi, že už jedou, tak mě pomůže. A už taky úspěšně krájí to ISO. A jsem couval, pak jsem se rozhodl, že si ho facehugnu. Bouncnul jsem ho, tak jsem říkal taky dověděl, když tak zabije. To se povedlo a říkám mu, ať se rychle stáhne, že já ho pokryl před tou 85. Když nemám už moc HP na tradování, ale on tam má to stokový dělo, takže říkám za kterou ať moc nepíkuje, že spíš jí dá to sučko, který nám možná přijede dozad, kde o něm už jsme dlouho neslyšeli, tak, no a taky, že už tam je to sučko. A vypne teda Zekira, no. Ale já jsem si říkal, že musím zabít to sučko, kámo, jsem se na 5 minut na ránu nemá. A říkal jsem si, ty kráso, no, tak teďka to bylo docela zajímavý, jako. Naštěstí mě díky bohu padl roll, takže dostal 360 s tím sučkem, takže jsem si říkal, no, co ta 85, ty kráso, bej blbej. Je blbej, střílí mě do věže. Tak jsem si říkal, že se ho tady zkusím trošku pokloutit, bohužel 29 nemá moc velkou obratnost v terénu, takže jsem tady nejel na skálu a on to utkával. Tady jsem si kloutil 85 kvartina, jenom jsem čekal, kdy na mě vystřelí. No a říkal jsem si, pojď. Bohužel, dostal mu 180 HPček, víc jsem bohužel nesmohl. No já že z mé strany 2900 nastříveno, 500 odcinkáno, 3800 venko. Já si nemyslím, že jsem to zase tak úplně posral, jako vlastně to tady bylo. ISO, Sůčko, KV-85 Centurion. 4 tanky tady měli. Z toho 2 osmičky. No, jedna osmička, teda Sůčko je sedmička, no. Vlastně 2 sedmičky tady měli, jednu osmičku, jednu šestku. My jsme tady byli 2 sedmičky. No. A i tak jsme je tam dokázali rozdrtit. Jinak ty naše terečka na té bázi, ten stera, to Sůčko. Můžeme se schválně na ně podívat. To je lepší než druhý teda. Taky kvůli ním brečel, že kdyby tam byli s náma, tak by to samozřejmě ta hra vypadala asi jinak. Já bych se možná na to jich nenastřílel, ale rozhodně bychom to asi oba dva přežili. No a tady jsem to tam vypnul. A šli jsme na další bitvu. No. Takže... Já si myslím, že to byla docela zajímavá hra, jako. No co jsme to podle mě potahali my dva si myslím. No, takže teda to byl druhý replay, takže můžeme jít na replay číslo 3, tak jo, či u třetího replay zatím. Tak jo. Třetí replay. Tahle bitva se odehrává 11.6. ve 20.11. Je to vlastně zase bitva ze streamu a je to ten stream, kdy se mi podařilo na XPit konečně dostatek expu, aby jsem si mohl vyzkoumat a koupit E50. Tak jo, no. Ale tady to je teprve druhá bitva na tom streamu. No. Máme tady mapu Dubový lesík. Devítkový matchmaking. No. Já jdu znova ex mise na terečka, aby jsem se vylepšil. No. Jejich tým má lepší devítky, vodost. No a já jsem si řekl, tady prostě pojedu na střed a... Uvidím, co tady bude. Uvidím, co tady postřílim. No, já si myslím, že je zase hlubou říkat, že prostě... Já to chci slyšet, jak to probíhalo živě, tak ať... Se mrknu na ten stream, záznamy jako vždycky. Tady jsem zkoušel toho Bulldoga, jestli bude vidět, nebyl, tam jsem byla vidět ale 49, jak jsem si říkal. No kamaráde, pojď. Hej, zůstal, jak jsem si o něj mohl vystřelit a určitě by ho aj trefil, bohužel takhle se to nepovedlo, no. Moc rychlej na mě byl. No, Arty nás vidí, jak jsem říkal, ti jako honem zabijou a tě klidit od ní.
A říkal jsem si jako, co ten Bulldog bude vidět, nebude vidět, no. Myslel jsem, že zatočí dřív. Bohužel nezatočil. A už jsem nestihl znova nabít. No, a říkal jsem si, ty jo, tady jako docela pušujou. Tak jako, že zase zkusil mrknout ty heaviny, co tam jako jedou, že co ty tam máme? Pilota, LTTBčko, Sučko, Patriota, 74, oni tam mají Conquerora, Carnavona, T34, VZ a Super Plčku. Už ještě VZ to jako light, tak jsem si říkal jako, že asi jo. A přemýšlel jsem, kudy se tam asi nejlíp dostat, jsem si říkal, bude vidět, nebude vidět. Když tam byl za tím vlakem, tak zase, jak to byl jenom takový pokus. A jsem se zase rozjel a říkal jsem si, no, tady se asi utopím, co když zkusím projet tady tu vodu. Tak jsem si říkal, co to veze to, že to určitě bude vidět, taky že jo. Takže první rána tady z té bitvy, na 386. Skoro jsem dal i průměrný damage, tam jsem si říkal, to veze to, bohužel tam byl ten kopec, tak jsem si říkal, sakra, za to tam toho lighta ty nerozsvítí. Takže jako tady nerozsvítí na takovou dálku, ale i tak. Nejsem šťastný, když mám na boku lighta. A říkal jsem si, no tak jo. Tady jsem to vždycky jel na hranici renderu, takže by mě tady neměli spotnout. A říkal jsem si, no tak jo, nechte je pušnout, prosím. Super pečka už pušuje, bohužel dostal jenom detrak. Ale aspoň nějaký asi z něj byl. A VZ to jsem si říkal, no ty jo, jak to je tam napušoval, jak si damage. 34 tam tlačí nějaký vrak. Já jsem si říkal, no ty jo, co tady bude. VZ to, bohužel jsem to sučko našel tak motalo, že jsem na něj nemohl pořádně střílet, no. Tak 34. Nebo kůže jo, neberte to. Říkal, VZ to je vidět? Je vidět. Taky že dostane hnedka 433, to byl pěkný na damage. Od 40. A říkal jsem si, ty jo, VZ to dám. Zabiju ho. Bohužel však VZ 132. A to je totiž nejvíc opancerovaný light, víte? Cinká náboje z 300 pene. Tak 34, prostě neotočený, no natočený věže. Prostě neptám se, tak jsem si říkal, dobrý backy od 34. Bohužel jsem tam trefil ten vrak. Tak jsem si říkal Conquerora. Sůčko tam jede. A jsem chtěl zkusit toho Conquerora. Taky že jo, dostal tu ránu, tak tady je. Sůčko jsem si říkal. Tak ráda nepušuj tam tyhle na něj tolik, já mu chtěl taky ránu. Tak, jedna rána. A říkal jsem si, pojď, stihnu další, stihnu další, stihnu další. Bohužel už ne, no ale už máme 3000, no. Přáním, 24 nastříleno, cinkl jsem slučko. Máme 24 nastříleno, 300 asist, už máme 2000 venko z této bitvy, už to je podařená hra. Prostě jenom jsem střílel, jenom se tady stál prostě a střílel. To vždycky mě tady nemají šanci spotnout, já to mám na hranici dohledu, když mám zaplíbeno. Tak ten prostor, no jak jsem tam jako klikal, ať tam jako ta 74 jako zkusí spotnout, že jsem se úplně nezlobil. No. Kal jsem si, to jo. Jako, co teď? Teď prostě musím počkat, jako. Tady máme jako VZ tu a 74, jako to ten Conqueror je schopný to tady ještě vyhrát, není úplně blbý. Tak tady bylo vidět, tak jsem si říkal, pojď, dostaneš ránu, kámo. Bohužel. Ta desítka byla rychlejší. Prostě pomalu od nich z bás, že ho snipne. Víš, tam jsem zabýval tím chochem, tak tady snipne Conquerora. No co, to je jedno. Mohl být kill, no. Tak jsem si říkal, co to sučko, ty jo. Že jich mu zkusil jet na prdel. Nebo tu 704. Jsem si jako říkal, že mu zkusím jet na prdel. A že pak zkusíme potom napušovat ty jejich bázy a zkusím tam pomoct těma terečkama. Ale jsem si ale říkal, že se asi utopím. Tak jsem tady začal točit, abych to jako by objel po těch kolejích. A jako říkal jsem si, no, ta artinka jako nedal by jsem se spotnul, aby nevěděl, že jsem na těch kolejích. Jako...
A ještě jsem celou dobu nesvítil, za celou hru jsem ještě nesvítil. A stihl jsem se už na střelec 24 jako. No ta kartinka ho vážně vyřešila. To sučko. No tak jsem si říkal, že jako, to je mu prostě nahulá ta pomoc tě. Jako co se jim může stát. Fuchy mezi barákama, jak tyka tam nakonec bude taky. Tak jako to tady je, proč je to a... Light no. Z toho light? Je tady? Jsem si říkal, sakra, já měl možná jet, tyjo, jsem mohl moc tomu tvé zetu. A on se ten light o něj zramoval. Jsem si říkal jakože, no, bude kill light a 49. Tak jsem si tady všiml, že ho to VZ utopí, tak jsem si říkal, depak, ty se kámo neutopíš. Utopí, protože prostě couhne na poslední chvíli, kámo. Prostě se utopil na poslední chvíli, couhnul. Tak jsem potom na konci pobytu je dal report. Já jsem mu report, prostě jak jsem si říkal, hele, foch, on je zaměstnaný tou té desítkou, kámo, pojď. Jsi můj s tím fochem, chci ještě aspoň nějaký rány. Je foch? Ukážu, že jsem trefil ten weak spot. Tady jsem si říkal, hele, jak tygr. První rána, tak 409, Artina samozřejmě mě trefí. Tak jsem si říkal, no když bude nějaký nad damage, tak bude kill. Už jsem si říkal, sakra, já jsem ho nerolnul. A najednou jsem si všiml, že jsem ho zapálil. Že jsem ho prostě zapálil. No. Prostě. Zapálíte jak tygra přes pás, no. A rengečko. Tady teďka si stěžuje, že má na hovno dělo. Protože má dva killy. No, takže já mám teda... Do té atrii jsem si říkal, abych si rád vystřelil ještě, aby jsem se mu pomstil za tu ránu. Bohužel však nejsem se s tím nasměrovat, jako viděl jsem ho, viděl, byl tam vidět ten obrys, takže jako prostě stihnul by jsem ho. To je sítka pročí, že jsem klatu Artinu. No takže ta z mý strany 3600 nastříleno, 500 assist, jeden kill, to jsem rád, že jsem vzal ten kill, jak tygra, zapálnej přes pás, no ok. Na 7 HPček zahořel. No. 829, vlastně jsem si o něj nastřelil, vlastně jsem ho rozstřelil akorát já to, jak ti byla. No jako já si myslím, že tady to byla docela slušná hra. Tak jo, takže můžeme jít na replay číslo 4, tak jo, či už to tý replay zatím.